Jaromír Kverka pomohl Stormu k postupu. Jaký jsou pocity teďka bezprostředně po té? Tak je to super, protože jsme to dokázali urvat, i když jsme ten druhý zápas fakt propadli, prohráli jsme, oni byli lepší, ale naštěstí jsme to na ty nájezdy zvládli a to štěstíčko stálo při nás. Vlastně to osmifinále bylo dva vlastně rozdílní zápasy, v čem byl největší rozdíl mezi tím? Jednoznačně v tom prvním zápase jsme prostě pak od poloviny zápasu byli lepší, začali jsme dávat góly a oni už to vypustili. A ten druhý zápas byl úplně naopak, oni byli lepší a my jsme to vypustili, takže bylo jasné, že si to rozdáme v prodloužení nebo v nájezdech. Vlastně pak teda došlo, prodloužení teda nebylo využito, došlo na nájezdy, nepřemýšlel jste třeba, že pojete taky? Chtěl jsem jet, byl jsem nominovaný, chtěl jsem jet, věřil jsem si, ale nebylo třeba, protože kluci to zvládli úplně perfektně a Frodlík to vychytal. A teďka vlastně vás ve čtvrtfinále čeká nový čin, co to zápasu očekává? To bude podobný jako teď, oni jsou brusliví, jsou dobrý a bude to prostě vyrovnaný a my to budeme chtít urvat na naší stranu.